Českém Krumlově také mohou nejen občané, ale také lidé z okolí navštívit jednu z poslaneckých kanceláří. Má ji poslanec za hnutí ANO, za Jihočeský kraj, pan inženýr Jan Kubík. Jaký je jeho pohled nejen na město Český Krumlov, také Jihočeský kraj a také region? Je dlouholetým starostou obce Loučovice a samozřejmě také se angažoval i v dalších projektech, které souvisely například s Lipenskou přehradou, sdružení obcí, a můžeme tak říci, že je nejenom starostou, nejenom poslancem, ale také člověkem, který se právě cestovnímu ruchu věnuje. A víme, že Český Krumlov, který je perlou na naší mapě a po Praze je druhým nejnavštěvovanějším městem, co se týče zahraniční turistiky, je také městem, které právě díky této masové turistice, stejně jako jiná významná turisticky navštěvovaná místa, má své problémy. Jaký je jeho pohled na Český Krumlov, jaká je jeho perspektiva a do jaké míry se domnívá, že právě cestovní ruch je tím hlavním, co by mělo být, řekněme, obživou, nositelem života i v tomto městě. I to budou otázky dnešního rozhovoru pro web Krumlováci. A já vítám pana poslance Jana Kubíka ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Řekněte, jak často býváte v Českém Krumlově, když jsem říkala, že tam máte poslaneckou kancelář, před několika lety jste ji otevřel? Tak já v podstatě v Českém Krumlově jsem skoro každý týden. Vy jste se tam totiž dokonce narodil, ale jenom proto, že tam je porodnice. Přesně tak. V Českém Krumlově jsem kam minimálně jednou týdně, nejen z pozice poslance, kde navštívím svou poslaneckou kancelář, ale i z pozice starosty, poněvadž v tom v podstatě jezdím vyřizovat věci, které se týkají chodu naší obce. Když tam býváte tak často, jaký je teď Krumlov bez turistů? Musím říct, že je to zvláštní pohled, poněvadž naposledy takový pohled si pamatuju jako dítě, když jsem procházel na konci 80. let městem, které bylo liduprázdné i dneska. Nicméně s tím, jak se postupně uvolňují opatření ohledně pandemie a i s pěkným počasím se objeví první turisté a mám radost toho, že se objeví hlavně čeští turisté. Když se podíváte na fotografie z konce 80. let, ale řekněme i začátku 90. let, tak a ze současnosti, tak ten samozřejmě ten rozdíl je velmi dramatický. Na stranu druhou, město si zažilo poměrně velké sociální změny, poněvadž tím, že to bylo město německé, nedocházelo k žádným restitucím. To znamená, že město i prostřednictvím Českokrumlovského rozvojového fondu, kam vložil nemovitosti, je v podstatě prodávalo. Takže vlastně dneska v tom městě už žije velmi málo lidí, kteří by tam bydleli trvale, a stává se z toho vlastně tak trochu město jenom pro turisty. Do jaké míry to podle vás i vašich zkušeností postihne ten život toho města, který má řadu takových, řekněme, na první pohled neviditelných nitek, aby tam byla pěkná atmosféra pro život? Je to tak, jak říkáte, Český Krumlov je v tomhle velice specifický, že místní obyvatelé v podstatě dneska bydlí na periferii města. Takovém tom prstenci a samotné to centrum města je v podstatě dneska biznisová zóna. A o to více to provuje teď v tom čase, kdy tam teď turisté nejsou a v podstatě v tom městě je teď, už to řeknu, vzduchoprázdno. Otázka je, co s tím udělat, poněvadž dneska už velká část nemovitostí je výštěvskou privátních, nebo je pronátá různým společnostem, a že by se jednoduše vrátil, když to řeknu, život do centra města, tak aby tam lidé bydleli a žili, to si myslím, že běh na dlouhou trať. To je možná zajímavé, že v polovině už 90. let se začaly i u nás vést diskuse, do jaké míry regulovat či neregulovat, poněvadž podobné problémy zažila turisticky atraktivní města, zůstaňme alespoň v období nebo na území Evropy. Domníváte se, že nějaká míra regulace tehdy, třeba podíl, řekněme, plochy nemovitostí ke komerčním účelům, k bytovým účelům, myslíme tím trvalé bydlení, že by bylo bývalo jistou smysl plnou cestou, anebo i ideálem, ke kterému bychom se mohli blížit v současnosti? Určitě by tomu pomohlo, ale nicméně se musíme vrátit do doby, ve které, když to řeknu, ten Český Krumlov se rýsoval v té revoluční době, kde spousta nemovitostí bylo zanedbaných. Kdo si pamatuje Český Krumlov jakoby za starých dob, tak to procházka tím městem, tak to nebyl jako žádný pěkný zážitek, kromě zámku, do který v podstatě
se udržoval jako jediný v tom centru Českého Krumlova. Jinak jako dítě jakoby ty zážitky nemám moc pozitivní z procházky po Českém Krumlově. A v těch 90. letech si myslím, že hlavně byla otázka, jak to město co nejdříve opravit. A to byla cesta v podstatě jít tou cestou toho biznesu. Dneska už se na to můžeme dívat jinak, ale myslím si, že návrat k tomu ideálu, že bude velice těžký. Co je podle vás hlavním problémem nejen Česko-Krumlovská, kde žijete, kde působíte, ale celého Českého kraje? Co vidíte jako problémy tohoto kraje, které považujete za důležité řešit a budete také kandidovat i v podzimních krajských volbách? Ostatně i v této době jste zastupitelem jeho Českého kraje. Tak jedním ze zásadních problémů je, už to řeknu ještě dneska, odlehlost toho regionu od státní infrastruktury. Do dneška nemáme v podstatě ani jedno dálniční spojení, které se budují. Řekněte, vy jste v podvýboru pro dopravní infrastrukturu. Tolik let se mluví o tom, že budeme jezdit. Jste poslancem za vládní hnutí. Tak 4 kilometry postavených dálnic za minulý rok. No řekněte, pane inženýre, jak byste se na to díval, kdybyste takto úspěšný byl ve svém soukromém podnikání? Tak určitě by to nebyla dobrá vizitka. Možná, že byste nebyl ani o tom chlebu a o vodě, že? Ale myslím si, že problémy, které jsou s budováním české infrastruktury, jsou zakořeněny hluboko, hluboko v minulosti. Přesto druhé volební období, kdy jste vedoucí stranou, rezort ministerstva dopravy mělo ANO i v minulé vládě premiéra Bohuslava Sobotky a připomeňme si různá vyjádření předsedy vašeho hnutí, jak nám vládnou nemehla a pak se podívejme na součet po cirka 7 letech, kdy rezort dopravy má hnutí ANO a je to situace, říkám, 4 kilometry dálnic v minulém roce a vy sám, jako poslanec za jeho Český kraj, říkáte, pořád ten problém s dopravní dostupností tady je a neřeší se, nebo není vyřešen. Problém není vyřešen, nicméně je to taková naše česká specialita, že mám občas pocit, že si to sami sobě komplikujeme. Proč? Že věci, které se dají řešit jednoduše, tak my vždycky na to máme nějakou svoji cestu, která se vždycky ukáže jako velice, velice komplikovaná. Máte nějaký konkrétní příklad? Můžeme začít jenom od stavebního zákona a můžeme pokračovat dál. Takže dopravní infrastruktura, dostupnost regionu, jak se promítne podle vás například samozřejmě problém propad cestovního ruchu, i když na straně jedné je to ta, řekněme, tuzemská turistika, to je to Lipensko, kde také působíte. Na straně druhé je to právě ten Krumlov, kde to byla, řekněme, více než 50% zahraniční klientela. A častokrát je ještě ta zahraniční klientela, řekněme, masově turistická, kdy přijeli návštěvníci na jeden den a ten týden odjížděli. Jak se podívat pak na tento průnik do budoucna pro život jeho Českého kraje? No, tak je třeba si uvědomit, že takový problém, který nastal teď, tak může nastat i někdy v budoucnosti, takže podnikatelé si myslím, že se budou muset i drbet přiorientovat na jiný druh zákazníka. Klasický případ je centrum Českého Krumlova, které bylo orientováno v podstatě na zahraniční klientelu, ve které ten výpadek bude teď největší. Naopak takové ty rezorty, jako je třeba Lipensko, okolí přehrady, které v podstatě dneska je orientováno spíš na českého zákazníka. Tam si myslím, že ten výpadek nebude takový. A hodně podnikatelů prostě bude muset změnit v tom myšlení o tom svém biznesu a připravit se na to, že takový problém může přijít i do budoucna a mít, když to řeknu, nějakou B variantu, tak aby v podstatě přežili a byli schopni na tom trhu dál fungovat. Do jaké míry se domníváte, že je to také výzva nejen pro podnikatele z cestovního ruchu, ale také pro obce a také pro kraj, aby došlo k nějakému, řekněme, propojení aktivit, synergii, tak, aby vznikly ucelené nabídky, tak jak třeba známe z některých spolkových zemí v Rakousku? Tak. Český kraj si myslím, že je příkladem toho, že se na tom už pracuje. My jsme v podstatě byli první kraj, který měl dobudovanou nějakou hierarchii destinačních managementů, které potom od nás převzalo Ministerstvo pro místní rozvoj. A centrála cestovního ruchu, která v tom má v gesci na krajském úřadě, tak si myslím, že je velice aktivní a že tyto nabídky už vznikají. Destinační management Lipensko, který reprezentuje v podstatě turistický spolek Lipenska, tak se snaží dělat už dneska produkty pro Lipensko, máme to od Ružomberka až po Novou Pec. A myslím si, že to má úspěch a je to cesta, jak v podstatě ty lidi navázat na ten region a
spolupracovat i s těmi ostatními regiony, kde si myslím, že ještě je drobné mezera, je třeba spolupráce mezi Českým Krumlovem a tím Lipenskem, že by bylo vhodné si ty lidi, když to řeknu, posílat mezi sebou a udržet v regionu co nejdále. Jak se díváte na možnost poměrně široké nabídky pro financování různých příhraničních, přeshraničních aktivit? To souvisí i s dopravní infrastrukturou, které se věnujete, i řekněme s cestovním ruchem, i ze zaměstnaností, poněvadž právě to do jisté míry nakonec symbolické bylo i to do značné míry, troufám si říci, označení pejorativně pendlerů, lidí, kteří jezdí za hranice, ale oni ty hranice, jak víme, neexistují, oni jedou do sousední vesnice. Do jaké míry je třeba ještě posílit podle vašeho názoru tyto přeshraniční projekty, na které je i možno získat různé třeba evropské dotační tituly? Problém přeshraniční spolupráce v podstatě bych řekl, že dneska existuje. Neznám moc projektů, který by se přeshraničně dneska nějak jakoby realizovali. A není to škoda, pane poslanče? Je to škoda, ale na druhé straně, když se podíváme na ty alokace těch peněžních prostředků, které do těchto programů v podstatě dneska jsou to v podstatě fondy malých projektů a hlavně jsou ještě tlačeny ne na, když to řeknu, investiční akce, ale na takzvané měkké projekty, tak si myslím, že moc čerpány nebudou, je to škoda. Nebylo by dobré i se pokusit o nějakou iniciativu tak, aby byly smysluplnější a byly to peníze investičního charakteru? To je určitě cesta a myslím si, že cesta je budovat, když to řeknu, velké turistické věci. Můžou to být, když to řeknu, různé cyklostezky, ale i dopravní spojení mezi těma regiony. To dává dlouhodobě smysl, poněvadž ty měkký projekty, jak když to řeknu, ty malé věci už si potom v podstatě ty lidé jakoby dotvoří sami, ale potřebují, když to řeknu, ten hlavní impuls. Vidíme to třeba v Itálii, to je toho názorný příklad, když se podíváme do těch údolí, kde ještě před 30 lety nebylo nic. Dneska mezi těma vesnicama jezdí tramvaje, je tam neskutečný dopravní systém. V podstatě i vláda investuje ty lanovky, protože oni na to koukají jakoby na dopravní infrastrukturu, nekoukají na to, jako na turistickou infrastrukturu. Dopravní infrastruktura je zároveň. Přesně tak a ten zbytek už prostě dotvoří ty podnikatele. Závěrečná otázka. Kdybyste hypoteticky byl starostou Českého Krumlova, doporučoval byste nějakou míru regulace v rámci, řekněme, omezení třeba té masové turistiky? To je velice těžká otázka, poněvadž i v reálu... Pane poslanče, přece nebudeme říkat jenom lehké otázky. V reálu i jakoby ty omezení realizovat není nic jednoduchého. Například můžu kvitovat opatření, které Český Krumlov udělal s tím, že koncentroval ty autobusy v podstatě na jedno místo. A platby za autobusy platby do městské autobusy, pokladny. Takže aspoň nějaký výběr z toho cestovního ruchu má. Ale jsem přesvědčený, že zase ty peníze by měly jít zpátky na rozvoj toho cestovního ruchu v té obci a do rozvoje té infrastruktury. Tam nejsem třeba přesvědčený, že se tomu úplně tak děje. Ale co mám poznatky za poslední 3 roky, tak v Českém Krumlově se dala dohromady skupina aktivních a myslím si šikovných lidí, kteří se tomu cestovním ruchu věnují a jsou tam vidět jakoby velké pokroky, takže myslím, že Český Krumlov má velice dobře našlápnuto. Tak ještě doplňující otázka k té závěrečné. Vedle cestovního ruchu, dopravy v regionu, co se domníváte, že bude ještě tématem krajských voleb v Českém kraji? Těch témat bude mnoho, ale myslím si, že velké téma bude třeba jak se postarat a zabezpečit naše seniory, poněvadž ty se ukázali v této pandemii jako velice riziková skupina. Nebudeme, pane poslanče, jim ale měnit další hodiny návštěvy jejich do obchodu. To si myslím, že to není zrovna to opatření, které jsem měl na mysli, ale nicméně, jak se o tuto skupinu lidí postarat, jak ji v podstatě zabezpečit, to budou velká témata, poněvadž ta populace i v Jihočeském kraji nám stárne. A myslím si, že úkolem nejen každého kraje, ale i každého státu je prostě se postarat o to, aby ten člověk měl důstojné stáří a mohl v klidu dožít tam, kde se narodil. A to si myslím, že je jedna z věcí, která asi bude diskutována, poněvadž dneska, když se podíváme na různá, když to řeknu, domovy důchodců a jiná zařízení, která se seniorům věnují, tak ty kapacity jsou nedostatečné a ty čekací lhůty jsou docela dlouhé. A hlavně zájem o tu službu z těch stran seniorů je. Další téma bude určitě doprava, o tom jsme mluvili.
A další téma, které si myslím, že se dříve nebo později objeví, je například sucho a voda v krajině. A bez nich nemůžeme nejen existovat, ale nemohou ani jezdit, jak víme, turisté. Já děkuji panu poslanci Janu Kubíkovi, Hnutí ANO, jeho Český kraj, za to, že dnes byl s námi ve studiu a že se s ním mohli návštěvníci webu Krumlováci alespoň tímto způsobem setkat. Mějte se hezky, hodně zdaru a těším se na příště. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.